Možná se shodneme na to, že design obalů, do kterého jsou potraviny de facto schovány, tak do velké míry ulepšují to, co kupujeme, aniž bychom de facto věděli, co je obsahem. A téma obalů na potravinách se dlouhodobě věnuje Petr Hanzl z iniciativy Bez obalů, která reaguje na celosvětové iniciativy a celosvětový, řekněme, fenomén zdrojovat jídlo bez toho, aby bylo čímkoliv zabavené. Tak já mu předávám slovo a taky moc děkuju, že jsi s námi udělal čas. Tak já děkuju za pozvání. A tak, zkusím se prezentaci. Dneska jsme tady slyšeli už mnoho výtek k tomu, jak funguje současný potravinový systém. Je to taková jako mozaika komplexní různých problémů. A já do té mozaiky zkusím přidat další ještě konkrétní díl, který tady byl už několikrát načat, několikrát zmíněn. Tak nechám na to přeskočit, můžu si říct, kolik mám kolik. Šest do supermarketu. Tak, my jsme se ten site se jmenuje schválně super s otazníkem zamýšlím nad tím vlastně, co nám na to nejvíce vadí na nakupování supermarketu a co vlastně je tím společným jmenovatelem všech těch problémů, které tady dnes byly zmíněny. A myslíme si, a nejenom si to myslíme, a protože je tomu řada současných výzkumů, že společným jmenovatelem těchto problémů je jednorázový obal. Nevím si to na první pohled zdát, ale vám zkusím nastínit, asi ne, se chvilce flamovat, nastínit, proč. Tak, takovou velkou funkcí vlastně jednorázového obalu a tím, co se daří v supermarketu díky tomu, je prodávat nám to, co nepotřebujeme. Když se tak podíváte asi na ten nákupní košík tady na ty regály kolem, je strašně zajímavé se zamyslet nad tím, za co vlastně všechno platíme, kromě jídla, samozřejmě, které jediné potřebujeme. Už tady dneska byla řeč o tom, jak moc nákladné jsou balící linky a obalové materiály. Opravdu podle jednoho výzkumu italského 30-70% je možné zredukovat tím, že se potravy prodávají takže balk, prostě nebalené. A nejsou to jenom ty balící linky a obalové materiály, jsou to i značky. A jestliže tady byla zmíněna vlastně nějaká cifra 100 000 náklady za ty obalové linky, tak u marketingu, PR a reklamy, všechno se točí kolem značek, jsou to už opravdu miliardové náklady, které ty firmy, ale že tam firmy nemyslím jenom ty výrobci, ale i ty supermarkety, ty distributoři, platí, ale zase opět zbytečně. A kdo to všechno zaplatí? To je ta základní otázka. Kdo za to všechno zaplatí, kdo na tom nejvíce vydělá? Co myslíte? No my, no, je to tak, my spotřebitelé nebo my výrobci. Zmiňovala tady Bára Mrázková, už ne Mrázková, Bára, z ekonomické akademie, že nejvíce na tomto systému vydělávají vlastně ty, co jsou v tom úzkém hledle. To znamená distributoři. A nejvíce na ně prodělávají výrobci, kteří musí všechny konec ty náklady hradit ze svého a potom vlastně ty koncový zákazníci. Tak. A spadá do těchto nákladů, které vlastně nejsou nikde vyjádřené na tom obalu, abyste se dozvěděli, za co se všechno platíte, tak do nich spadá i třeba listovné a regály, které taky už dneska byla řeč, a které už tak nesmí vlastně být oficiálně listovné regály, ale stále je, funguje. A to je vlastně poplatek za to, aby se vůbec na ten regál dostal. To znamená, aby třeba ta rýže, kterou vyrábíte, se mohla umístit vedle dalších 10 rýží. Tak tady první otázka je samozřejmě, jasně, že to není férové, je to prostě vydírání. Ale další otázka je, potřebujeme opravdu mít 10 druhů rýží na tom regálu? A zase je to něco, co zvyšuje vlastně tu koncovou cenu toho produktu, protože když si vybavíte tu obrovskou plochu v supermarketu hruběnou, která tady dneska byla taky řeč, tak ten enormní nájem zase zvedá koncovou cenu výrobku. Čili jsou to všechno náklady, které jsou opravdu zbytečné a hlavně, co nám vadí na tom, kde jsou upřímně někde přizvané. Tak,
Já se si vždycky, když o tomhle mluvím, tak si vzpomenu na Dalajlámu, který o tom kdysi mluvil, až mě to zarazilo. On říkal, já se vám musím přiznat, že si občas tady hrozně rád zajdu do supermarketu. Tak a já jsem se zarazil a čekal jsem teda proč. A on říkal, no, já to mám jako takovou terapii, já tam chodím s mám bičkama a koukám se, to jsou ale krásné věci. A kolik jich je? A co je na tom to nejlepší, že já vlastně nic z toho nepotřebuji. Takže on to má jako takovou formu jako terapie, spotřebitelské, kdy nás tak ta mašina je reklamní, že jsme koupat víc a lepší věci a tak dále. Kdy vlastně se jakoby ukojí tu potřebu spotřebitelskou. A to je něco, co opravdu doporučuji si vyzkoušet, jako odmítnout. Zkusit si, měl v tom projektu supermarket a nic nekoupit a odejít s tím dobrým pocitem. Je to opravdu uzrášející pocit. A vlastně dobře to vyjádřil i Seneca nebo Epikuros už asi 2000 let před Dalajlámou, který řekl, že chudý není, kdo má málo, ale ten, kdo touží mít více. A to přesně potom je vyjádřuje zase ten problém, který se točí kolem způsobů, jakým nakupujeme se nakupuje supermarketu. Supermarket nás prostě nutí nakupovat to, co nepotřebujeme, ale taky víc, než potřebujeme, větší množství, než potřebujeme. Vybavte si, už tady taky dneska tam byla řeč, co je jako hlavní jako marketingovou zbraní supermarketů, aby vás přiměli koupit toho víc, než skutečně potřebujete. Slevy, akce, že jo, XXL, případně 3 plus 1 zdarma, 4 plus 1 zdarma. A co je na tom zajímavé, že lidé často, jakoby, ta psychologie spotřebitá taková, že si říká na tom ušetří, koupím to. A kdyby se to do důsledku spočítá, to většinou zjistí, že na tom neušetří naopak. Protože problém je samozřejmě v tom, že velké množství z toho potom skončí v koši. Protože nestíhneme to velké balení dojít prostě. To také už ukazují v jakém výzkumu. No, každopádně tahle ta dáma. Ta asi Dalajlámu a moc nechladí a se jako asi taky nečetla. To je taková pro mě taková průměrná spotřebitelka, je to teda hyperrealistická skulptura, není to skutečný člověk, je to díl jednoho amerického umělce, který se jak v kuse spáří průměrného konzumního spotřebitele. Vidíte ten nastavený košík, přesně mnoho položek vlastně 4 plus 1, a podobně. A to je vlastně něco, co prokázal výzkum, který vlastně tady je shrnut v té bublině, výzkum Centra pro výzkum veřejného mínění a tajné věc v loňském roce. A v něm se mimo jiné zjistilo, byl to teda deklarativní výzkum, to znamená, dneska jsme si tady slyšeli, co znamená deklarativní výzkum, je to výzkum vlastně výpovědi těch respondentů subjektivních vlastně. Není to hodně, to nejsou to tvrdá empirická data, ale je to hodně zajímavé, protože když jsme to podíváme, 54% českých respondentů toho výzkumu přiznal, že nakupují v akcích to, co nepotřebují. Ale co je ještě zajímavější, je, že přiznali a vyrobili se tím pár, že ve 45% skoro v polovině případů znamená, že o to více vyplatí. A když jsem si takhle přemýšlel, je to asi taky jako paradox známeně, protože ač to si to uvědomuje, ač to je to přiznání, tak stejně to děláme. Tak dokonce i já sám jsem to dělal. Takže jeví se to jako paradox, ale když se na tím zamyslíme z hloubky, tak to vlastně není paradox, ale to důsledek nějakého vývoje, který tady je už od 80. let zhruba u nás. A který dám zpátky. Máš jak se dělá dobré baterky, nemoce. Můžeš tak? Můžeš tak? Počkáme už tady. Vlastně se domů jsem si vždycky stává. Čekajme to. Jasně, ještě mám zpátky. Můžeš to tam rozpět, tady ještě na počítače. Ještě jeden zpátky. Tak, dobrá.
Tak a ten důsledek toho dlouhodobého vývoje, který jsem mluvil, je tady velmi dobře stvárněn tato funkce, kdy vlastně ten spotřebitel má nějaký horizont. A ten horizont se v postupem těch let čím dál tím více zesužuje. Horizontem je s tím to, co vlastně jsme schopni vnímat na cestě v tom potravinářském systému, to znamená v potravinářském řetězci, odkud až kam jsme schopni spotřebitele sledovat ty důsledky. A většinou ten horizont dnešní době se zúžil až na takový úzký výsek, že vlastně podíváme pouze od regálu v supermarketu do někde toho našeho koše. To je velice, když se tím zavisí, to je velice úzký výsek toho horizontu. Jo? Od výrobce až po všechny ty následky, které to má. To naše spotřební konání. A vlastně problém je, že se často upozorňuje na to, se upozorňuje takzvaně globálními čísly. To znamená, mluví se o tom, že dneska tady zaznělo 100 milionů tun jídla, to se vyplývá Evropské unii ročně, 90 miliard obalového materiálu, enormní čísla. Problém vidím v tom, že ta šíce jsou sice obrovská, ale nikdo se nepředstaví. Na nikoho vlastně nezapůsobí, protože nevidí ten konkrétní důsledek svého problému, jak hodí o tom. A proto já si myslím, že mnohem účinnější je Tomáši. Mnohem účinnější je ten problém konkretizovat a vizualizovat. To je to, co se povedlo tady americkému fotografovi, který vyzval několik amerických rodin, aby si uslali do svého týdenního odpadu. A v tu chvíli se stane zajímavá věc, že vlastně vy se tváří v tvář tomu svém podílu na to problému. A v tu chvíli se ho uvědomíte. To znamená, vlastně mnohem více vám třeba pomůže uslyšet, že jedna průměrná česká rodina vytvoří až tunu odpadu z obalů a jídla ročně. Jo? Čili se stáhnete to na sebe a vidíte to vlastně ten problém, vizualizujete si ho. Je také už dobré říct třeba, že každý člověk vytvoří více odpadu, než sám váží. To taky funguje dobře ročně. A další vlastně tak dobrý údaj je třeba říct, to, co zjistili v té nové britské výzkumu, že průměrná rodina s dětmi, třičlenná rodina, kde to, vyplývá tímto způsobem asi 25 tisíc korun ročně, což by se mohli podepět tam na dovolenou, aspoň na Kanáry. To je taky něco, co mnohem lépe funguje. A my jsme vlastně začali sledovat i, co se s tímto problémem dá dělat, co se už děje v zahraničí v Evropě. A zjistili jsme, že je na zestupu trend takzvaných bezobalových obchodů. Já vlastně ještě tady zmíním i výzkum, který jsme si nechali udělat, nejenom, který pro nás dělala vlastně studentka výzkum The Shop, který vlastně dělal jak v supermarketech, tak v malých obchodech. A z něj vyšlo do toho kvantitativní výzkum, že 70% respondentů vlastně vnímá ten problém s nadměrnou produkcí odpadů a vadí jim. A zhruba stejné číslo 70% uvedlo, že by uvítal i možnost alternativy nákupu na míru, na váhu, to znamená do svých obalů. A to je právě něco, co řeší ty bezobalové obchody, které vlastně začaly už někdy v roce 2006 v Anglii, první pokus unpackaged, a postupně se šíří celou Evropou. Tady ta čísla, musím upozornit, co tam jsou, tak jsou už neaktuální a během teď z poslední své situace jsme zjistili, že obchodů je ještě mnohem více. Už opravdu se to blíží stovce řádově po Evropě. A čili ten zestup je opravdu rapidní. Jsme snad doplnili tu křivku z 50, nebo to má jako 40 na 100. A my jsme právě si chtěli zkusit udělat něco podobného u nás. To znamená zjistit, jestli tady u nás by to mohlo fungovat. A proto jsme založili Řeskovku, provádíme výzkum, děláme samosvětu, která
o tom alternativně informuje všechny stakeholdery, to znamená rám. To znamená od výrobců přes, přes distributory a spotřebitele. A ještě bych chtěl zmínit vlastně toto základní, to, co přináší ten koncept oproti tomu nákupu supermarketu, je samozřejmě v první řadě to, že je to prevence plýtvání. A když tam plýtvání, tak plýtvání jak obalový materiály, přírodní zdroje, ale i jídlem, protože v těchto obchodech nakupujete na míru, na náhu, opravdu jenom tolik, kolik potřebujete. Další výhodou je i to, že platíte jenom za potraviny, neplatíte za ty přidané, přibavené doslova vlastně na náklady, které jsem zmiňoval, supermarketu. Neplatíte na náklady za marketing značky a podobně, neplatíte listovné a regálné. V takovýchto obchodech máte prostě jednodušší od toho daného druhu. Jednu celozrnou, jednu bílou a podobně. A potom samozřejmě je to i to, že díky tomu neplatíte jen pro nájem ty obří plochy supermarketu. A další určitě hlavní výhodou je, že vlastně na tomto systému neprofituje to úzké hrdlo. Je to systém, který je přínosný právě více pro výrobce a pro spotřebitele. Zkusíme to ještě zkusit dále. Tohle to je první testovací brojka, kterou jsme zprovoznili na Praze, v Praze na Vinohradech. Můžete si přijít taky zkoušet ten nákup. Je to něco, co podle kvalitativního výzkumu, který pro nás dělá studentka Open University, přináší lidem úplně diametrálně odlišný pocit od nákupu supermarketech. A zjistil se paradoxně, že ten pocit z toho nákupu je asi tou hlavní hodnotou, proč oni se tam vrací. Je to samozřejmě, je tam i ta ekologie, je tam i ta ekonomie v tom. Ale oni opravdu, jim chybí ten mezilidský kontakt, jim chybí ta upřímnost při tom prodeji. Něco, co se naprosto vyvratilo už těch 10 let a přinoze supermarketu. Takže, musím to přeskočit, je to samozřejmě taky to, že vy tam ty potraviny vidíte napřímo, je tam ten prvek toho klamání obale, to jste zmiňovala i paní europoslankyně Sehnalová, že obalový znovu funkci obalový klamat zákazníka. Tady přímo vidíte, můžete si vyzkoušet ten ochutnat ten produkt, také tady bylo zmíněno vlastně výzkum Ipsos, že to je důležitý faktor pro lidi, aby získali důvěru k tomu distributorovi. Tak. Něčím, co chceme ještě chvilku, co chceme změnit tady u nás na trhu a inspirovat tím i jiné distributory, je vlastně nahradit značku identitou. To je to, co taky přináší rozvoj obchody, protože v nich nefungují značky. To znamená, že se neorientujete podle těch klamých tvrzení, které jsou založené na marketingových klejnech a podobně, ale tady vlastně vidíte skutečně toho člověka, který tu potravinu vypěstoval. Můžete ho i kontaktovat. Všechno je to vlastně, nahrazování značky identitou a vracení nějaké upřímnosti a důvěry do toho řetězce. Čili tak. A toto ještě, už na to nebylo z času, je další věc, kterou chceme zkusit k těm fairway pytlíkům, které u nás asi jsou jako takový obal, když přijde, nemáte nic a můžete skupit platiny pytlík. Chceme udělat koláč nákladů, na kterém vy uvidíte, za co přesně platíte. To znamená, kolik stála práce šičky, kolik stála materiál, kolik stála přeprava a podobně. A zase je to něco, co tady si myslím chybí k větší důvěře na trhu. Vlastně ve chvíli, kdy uvidíte, za co platíte a komu ty peníze jdou, tak ta důvěra se vrátí. To znamená, je to trošku provokace, je to trošku, je to vlastně odkrývání karet, které chceme, aby se tady začalo odehrávat alespoň v nějaké míře. A myslím si, že je to hodně prostoru trhu, takže budeme rádi, když se přidají jiné firmy. Zase další výhoda je vlastně, jsou přidané
vlastně informace, které jsou přidanou hodnotou, protože v bazovém obchodě musíte komunikovat jednou cestou, než ten obal, takže v tu chvíli vlastně jsou tedy nový prostor pro vaši komunikaci se zákazníkem. To znamená, my nabízíme mnohem více informací, než nám ukládá zákon o obalech. A dozvíte se, jaké ty potraviny mají výživové hodnoty, nutriční přínosy a i recepty. Takže to všechno, máte v dozovém obchodě navíc. A já ještě nakonec teda v rychlosti zmíním takové dvě naše hlavní hesla. Kupujeme jídlo a odpad, to proto, že ve smyslu kupujeme jídlo a nic navíc, co nepotřebujeme a co ještě navíc vyhodíme. Ale také kupujeme kvalitní jídlo, ne odpad. To je ten druhý význam. A ten poslední slogan je to, co tady dneska už taky zaznělo, že spotřebitelé jsou nejmocnější vlastně v tom celém, že jste ačkoliv spravují každý v té své jednotlivosti. A proto ten slogan volíme každý den, každou utracenou korunou, protože ten dojem, který tady trošku milně panuje, že volíme jednou za 4 roky a pak už musíme jenom čekat na to, co tam nahoře za nás udělají, tak vlastně se nás dělá pasivní spotřebitelé. Ale když budeme aktivní, když si uvidíme, že každou tu utracenou korunou volíme, jak se ten trh bude vyvíjet a formovat, tak jsem přesvědčen, že ta změna přijde, nebude to změna den, ale věřím k tomu, že brzo a dlouho nebude. Díky.